Ahoj, vítám vás u svého dalšího videa. Bohužel hned na začátku se chci zase omluvit, bude to zase jenom krátké video. Každopádně zítra ve čtvrtek 12.6. byste se měli už těšit na nějaké normální video, pokud se teda v tady tomhle velkým horku odhodlám a konečně něco natočím. Každopádně, co se zítra bude minimálně dít, je to, že bude stream, protože nebyl v úterý, byl jsem v Praze, že jo? Nebo spíše odpočíval jsem po Praze, po E3 a podobně. A tím pádem si uděláme stream zítra, bude klasicky od 18 hodin do zhruba 20 hodin. A pozor, PCčkáři, připravte se, protože tentokrát si budete se mnou moc zahrát. Budeme hrát Battlefield 3, což jsem hodněkrát sdílel, když byla zadarmo. Tím pádem by Battlefield 3 mělo být, měli byste ji umít téměř všichni, kdo se třeba koukáte na můj Facebook a podobně. Dávám tady tyhle free hry tam vždycky, takže pokud chcete vědět, co je zhruba zadarmo, pokud něco je, že jo, tak já vám to tam vždycky sdílím, takže mě určitě sledujte i na tom Facebooku, máte to samozřejmě v popisku videa. A jak říkám teda, zítra si společně zahrajeme Battlefield 3, budeme hrát samozřejmě jenom ten základ, aby se nás zahrálo co nejvíc. Já nejspíš najdu nějaký prázdný server a potom na Twitch, na stream, hodím právě odkaz na tady ten server, takže se budete připojovat vlastně přes server, ne přeze mě, takže si mě nemusíte přidávat do přátel na Battlelogu, nebudu si vás potvrzovat, pokud tady tahle forma vyjde. A to je tak všechno, takže já doufám, že se těšíte na zítřejší stream, ještě jednou omlouvám se, že je zase krátké video, každopádně budu samozřejmě rád, když i tady tohle pozvánkové video ohodnotíte lajkem a tím mě tak nějak ukážete, že se na zítřejší stream těšíte. A samozřejmě klidně napište, jestli budete hrát, nebo se budete spíš dívat. A samozřejmě pokud nevíte, kde to teda bude, tak ještě jednou na mém Twitch kanále, v popisku videa naleznete odkaz na tento Twitch kanál a zítra se tam teda společně uvidíme, doufám, že přibudou zase i nějaké ty followy přímo na Twitchi. Takže jo, mějte se krásně a já se nás budu zítra těšit, mějte se, čau a samozřejmě dobrou mužku sebou, čau.